Can it be true that any volunteer will be decapitated with a meat cleaver? Просто война. Все подумают, что это я клоун. Пусть Сталин горит в аду. Аллах его покарает. Мальчик, водочки. Георгий, прошу. Ну да, мы едем. Стоит сыграть очень много. Полоса 07. У нас традиция. Каждый год дополнительно уточнение на Новосибирск. Информация принесла сразу. Dead body is given away. Контроль 1783, добрый день, курс. Náš podcast je prostě píča. V podstatě nemáme žádný super validní názor a nikdo z nás neudělal žádný hluboký výzkum a podobné sračky. Všechno. No právě proto byl tento podcast vytvořen, abychom v podstatě tu myšlenku nějak rozvinuli. Ano. A ten výzkum je vlastně ten text, který se představuje. Na programu dne je vlastně to, co je důležitější. Osobnost tvořící uměním nebo samotné umělecké dílo, co tvoří osobnost. Když jsme to poprvé nahrávali, bohužel jsme to nahráli do hajzlu. Nic, kurva, zero. Nebyl zvuk. Ještě bych chtěla podotknout, proč do toho zařazujeme hudbu, filmy, cokoliv. To je proto, že považujeme za moderní umění cokoliv, co člověk udělá ve svém tvůrčím pokusu a vše, co má formu nebo nemá formu. A teď moje kolegyně napíchne skvělou frázi. Pojďme. Definice umění, která vzešla z amerického konceptualismu. Amerického. Že uměním je všechno, co někdo považuje za umění, a to je dost, aby jev byl uměním. Slay. Tebe tam kamera utne. Myslíš? Jo. Tě tam fakt odstřihuje. Pojďme. A tady jsem moc. No tak tady teď trochu. Ještě trochu. Všechno. Představme si třeba Kanyeho Westa. Také představme si Kanyeho Westa. Že je otevřeně, veřejně například antisemita a mluví velmi podivných věcí obecně. Někteří ho znají jako hudebníka, jiní ho znají jako výrobce tenisek, další jako někoho úplně ujetého. Já jsem naprosto za to, abychom vnímali pouze umělecká díla a poslali do prdele samotného člověka a to, co trpí v životě. Všechno špatného, co udělal v životě. To znamená, když se díváš na obraz, proč bys měl vědět, že člověk je gay? Neměl by. Ne, často se k vám tyto informace dostanou sami. A co když nedostanou? Tak to je. No jestli nedostane, tak fajn, seru na to. Takže aby ses nemusel zabývat tím, abys hledal to a tím utvářel svůj názor na základě toho. Odkud víš, že lidé to dělají? Nemáš příklady těch, co to tak dělají? Ano, samozřejmě hodně takových příkladů lidí, kteří přímo sledují hvězdy na sociálních sítích. V podstatě už jakoby ztrácím vnímání hudby nebo tam filmu. Ta věc, o které mluvíš, se týká přesně hvězd a světově známých hvězd. Malíř to také ovlivňuje. No, ne v takovém rozsahu úplně. Jsem si jistá, že... Protože vím, o čem mluvíte. Protože jsem na to narazil na Twitteru, kde se jako některé tweety, které byly napsány před 300 miliony let, vytahují a teď je ten člověk cancelled. Na druhé straně myslím si, že cancel culture neexistuje. Není možné někoho zrušit, protože například rapper 69, který se zabýval human trafficking, stále píše a vydává alba a dostává velké množství peněz. A naprosto mu je to uprdala. Proto není možné, ačkoliv ho mnohokrát po sobě zrušili, není možné skutečně cancel člověka. Jo. Myslím si, že jediná věc, co se hodí přidat, je poznámka, že pokud člověk opravdu udělá něco špatného, neměli bychom jeho činy ospravedlňovat. No, on je přece dobrý hudebník, je přece dobrý umělec, rozumíš? To stejně to všichni děláme. Myslím si, je to moje. Děláme vždycky. No kurva. Budeme to dělat dál. Ty sama jsi řekla o Mitski. Mitski, moje oblíbená indie rocková zpěvačka.
No jo, ale... Pokud Micky sežere psa, Kamila bude stále poslouchat její písničky. No myslím, že možná, kdyby to skutečně udělala, tak na to už budu nahlížet jinak. Myslím si, že bychom měli skutečně vnímat lidi, kteří tvoří umění jako osobní značku, jako jejich umění samostatně a jako lidi samostatné prostě a všechny tyto 3 věci si musíme uvědomit, že jsou navzájem propojeny a nevěřím, že je lze nějakým způsobem zcela oddělit. Opět, každá celebrita má zcela určitě svou osobní značku. Tato osobní značka není vždy stejná jako jejich skutečná osobnost. Protože tady kolegyně Polina mluvila o tom, jak to často bývá předstíraná věc. Ale stejně si myslím, že bychom měli brát zodpovědnost za věci, které dělají a jejich umění by také mělo být posuzováno určitým způsobem. To znamená, že to není tak, že byste měli nutně hledat něco, protože já osobně třeba nikdy jsem nehledala informace o žádném z těchto konkrétních osob. Ale přesto je sleduješ. Ne, nesleduju. Sleduju je Micky. Ale jenom protože miluji Micky, prostě ji obdivuju. Ale ona na svém profilu dává příspěvky jenom, když má koncerty. Nic jiného už nezveřejňuje. Už dlouho, nevím kdy, vyšel film o Neverlandu Michaela Jacksona. Ano. A Michaela Jacksona jsem nikdy neposlouchala, samozřejmě. Znala jsem jeho písně, ale nikdy jsem nebyla faninkou. Celkově jsem si to představovala. Nevím, kolik mi bylo, málo. A automaticky jsem cítila odpor vůči obrazu Michaela Jacksona. Když se náhodou objevil někde v médiích, na televizi, na YouTube. Chci vložit něco o Michaelu Jacksonovi, že přinesl obrovský přínos světové kultuře a hudbě. Není možné odstranit Michaela Jacksona z historie a zrušit ho. Nemůžeme říct, he's allegedly pedophile, allegedly. Opravdu mám ráda jeho hudbu, opravdu jsem vyrostla na jeho hudbě. Je to takové hypokritické říkat, že neposlouchám Nicki Minaj, ale poslouchám Michaela Jacksona například. Přesně tak. No prostě Michael Jackson zemřel a technicky jsem si stáhla jeho písničky jenom z Google na svůj telefon a žádné peníze mu nejdou. A ani jeho rodině žádné peníze nejdou. A Picasso zneužíval své ženy a přiváděl k šílenství. Moje kolegyně mluvila o Michaelu Jacksonovi. Tento příklad je zajímavý tím, že na ně ovlivnila zpráva o umělci, jehož hudbu nikdy neslyšela a vlastně teď už nebude. Ale chtěla bych uvést příklad mého známého, který celý život poslouchal Skel Milano, ruského rapera, který nedávno zveřejnil příspěvek o tom, že chce splnit dlouholetý sen každého ruského člověka a udělat si fotku s prezidentem. Nakonec si chlapec nechal udělat tetování portrétu Putina a vyfotil se na Vidném náměstí. Což bez pochyby ovlivnilo a vytvořilo takový dvojznačný efekt na mém známém. Řekl všechno, co Skel Milano dělal dosud, nebude po tomto kroku potemněno. Ale teď bude pečlivě přistupovat ke všemu, co tento umělec vydává. Mám pocit, že ho nikdo nezná mimo Ruska. Ale pro Rusko i pro ruskou uměleckou community opravdu udělal umění. Slyšela jsem nějaké jeho písně a byla jsem ohromená, když jsem je poprvé slyšela. Je to taková divná originální věc. Udělal hodně věcí pro ruskou kulturu. Puškin naší doby. Hayao Miyazaki tyranizoval své zaměstnance. Jak? Nutil je pracovat nadčas. Pokud zrušíme Hayao Miyazakiho a nebudeme si jeho filmy dávat do kina. Ano, kurva, stejně je budeme dávat. Nemyslím, že by někoho zabil. Ne, nikoho. Má tak světlé filmy, že si nedokážu představit, jak by... Ne v tom smyslu, že by někoho zabil. Představme si, že Hayao Miyazaki vzal a zabil člověka. No potom si všechny jeho filmy přezkoumáme a pochopíme, že je dvojtvárný. Jak mohl vytvářet tak nádherné božské umění. Ano, a především je proti válce a proti vraždám. Tak by to byla skutečně dvojtvárná věc. Pak bych asi hodně přehodnotila své názory, ale on to nedělal, takže... Všechny bychom ho zrušili? No já bych ho stále sledovala. No jak? Bylo by mi to úplně jedno.
No tak. Pokud tato společnost vytváří dobrý produkt, budu ho používat. Z jaké strany dobrý? Tedy z estetické strany dobrý nebo morálně dobrý? Dobrý z mého pohledu. S tím, co se mi líbí. Mám pocit, že lidé, kteří jsou problematické, by neměli mít platformu. Neměli by být tak slavní. Ale problém je v tom, že to, co je problematické, když to začne být problematické, to je jenom ty. Znásilnění, emocionální, fyzické násilí, drogy. Tedy pokud se hovado vůbec nedělají v umění. Ne, já si myslím, že pokud si hovado, já ti nedám platformu. Tedy nebudu ti dávat svou pozornost, nebudu tě sledovat, poslouchat, nebudu číst tvé věci. Jednoduše se o tobě nebudu zajímat a pravděpodobně tě zablokuju na Twitteru. Ale jsou lidi, kteří jsou stejně hovada a podporují násilí a oni budou přesně. No jo, logicky. A samozřejmě, pokud jsme na nějakém spektru, tak existuje nějaká opačná strana spektra, která naopak zjistí, že někdo například je neonacista a budou se speciálně na něj odbírat a speciálně mu budou dávat platformu. V minulém takeu, když jsme točili, jsem zmínila jednu esej francouzského spisovatele, jehož jméno, bohužel, jsem zapomněla. Esej se jmenuje Death of the Author. Psal o tom, že spisovatel pouze napsal text a ve skutečnosti text již funguje jako samostatná věc a text je společným majetkem. Nebo jsem to tak pochopila, můžu se mýlit. Co to znamená? Kurva nevím. No zkrátka souhlasím. No je tam napsáno, že Bennett je badatel literatury a umění. Píše, že romantická koncepce autora je konstrukt, který nemá žádnou spojitost s realitou. Protože podle jeho názoru dílo není tak úzce spojeno s autorem, samozřejmě je spojeno, protože autor má svůj jazyk, kterým píše. A on používá tento jazyk. A takže jeden autor se liší od druhého, ale v podstatě nemůžeme ztotožnit autora s jeho dílem. Protože to je spojeno s realitou podle těchto badatelů. Jsou tu dva badatelé, kteří ničí romantickou koncepci autora. To jsou Foucault a Barthes. Barthes je autor článku Smrt autora. Kromě něj zmiňují také Foucault, další francouzského podstrukturalistu, který napsal článek Co je autor? A je zajímavé, že se nezmiňují jeden o druhém ve svých článcích. To znamená, že k tomu došli nezávisle na sobě. Myšlenka, že autor nemůže být stotožněn s dílem a že nemusíme zkoumat biografii autora, abychom porozuměli dílu. Protože dílo je jako Frankenstein, ve kterém jsou jenom sesbírány různé kousky reality a kultury. S ním souhlasím zcela. Souhlasíš? Ano, vlastně se snažím začít spor jenom proto, abych mohl sporovat. Myslím si, že jeho přístup je zastaralý, protože, zaprvé byl napsán v 60. letech minulého století a v tomto roce, 2024, to není aktuální. To není aktuální a není možné to tak přímo oddělit. Chtěl jsem říct něco o J.K. Rowlingové, porovnat ji s jiným typem spisovatelů, například jako John Green. Jmenuji ho jako příklad, protože tak jako J.K. Rowlingová je známá v sociálních sítích a mnoho lidí o nich ví jako osobnostech tam. A samozřejmě, většinou spíše jako značka osobnosti, než jako osobnost jako taková. A vtip je v tom, že oba napsali dost známé knihy, které byly populární. V Hvězdy nám nepřáli od Johna Greena je hlavní postava Hazel. Hledá autora své oblíbené série knih, kterého v průběhu příběhu knihy najde. Přijde k němu, mluví s ním. A on tak říká, hey girl, víš, tenhle text jsem napsal už dávno a už je to takové mezinárodní dědictví. Vymysli si konec sama, protože já sám konec neznám a já jsem jenom autor téhle hovadině a ta hovadina funguje samostatně. A když to porovnáváme s J.K. Rowlingovou, která často odpovídá na nějaké otázky ohledně kanonických věcí, čímž někdy může narušit logiku samotné knihy. To znamená, že rozumíte. Jak? Jako jak si říkala, že Hermiona je tmavá pletí? Ano, předstírá, že Hermiona je tmavé pleti, když později v knize je napsáno, že Hermiona je velmi světlá. To znamená, jak to máme brát? Chci říct, že se přizpůsobuje očekávání dneška? Ano, mění kontext své knihy tím, že přidává fanonové prvky k kanonu.
Jelikož je autorkou, jejich fanonové prvky se stávají polokanonickými nebo dokonce kanonickými, pokud je tak přijímají sami diváci nebo čtenáři. Rowlingové činy nejsou tak problematické jako vykořisťování lidí, násilí a tak dále. Ale tak pro mnoho lidí její přístup doslova říká, že určitá skupina lidí není hodna práv. Její stanovisko je všeobecně známé. Je proti tomu, aby trans lidé měli práva a v podstatě proti trans lidem. A já si myslím, že... Ona to jenom artikulovala, že je proti trans lidem. Řekla, že nevěří, že existují jiné genderové identity kromě mužské a ženské. Má obrovskou platformu a sděluje svůj názor obrovskému množství lidí. No a vlastně otázka je, zda by lidé měli odmítnout tyhle díly, když vím, že... Lidé nemají nic odmítat. Znovu, mám ten pocit, že bychom jako kolektiv měli dospět k uvědomění, že není vhodné poskytovat takovou platformu. Stejně tak by neměli dostávat platformu ani J.K. Rowlingová. No, ne, že by neměli dostávat platformu. No. Dobře, u ní budou lidi, kteří souhlasí s tím, že existují pouze dva gendery. Ve skutečnosti jsem dospěla k závěru, že osobní značka není umělecký vynález. Osobní značka je potřeba všude. V každém podnikání je nezbytná. A protože umění je podnikání, že jo? Jako teď? V podstatě od 18. století od vzniku autorství se umění stalo podnikáním. Dobře, v době středověku pro mnichy to nebylo podnikáním. Bylo to pro ně duchovní cvičení. Přepisovat ty texty a tak, ano. Pro ně to nebylo podnikáním, ale s vynálezem knihtisku a možností reprodukce nebo prodeje tvůrčích děl to bylo podnikání. Tehdy se objevil pojem autorství jako něco, co se propaguje. Například hlavy společností, jakýchkoliv společností, oni také vystupují, reprezentují firmu. Jak člověk vypadá, že gestikuluje, jeho mimika, co říká, to všechno to reprezentuje. Opravdu já reprezentuji, o čem mluvím. Díky brýlím, díky i těmto obrazům. Kdybych seděla v tak malé místnosti jako ty, Galo, tak bych nereprezentovala to, co říkám. Myslím si, že čím víc člověk vkládá do sebe a své značky, tím talentovanější je práce. Ano, stává se to osobnějším. Emočnějším? A proto to je to, o čem jsme mluvili. Dokonce i když člověk jako Mason Margiela skrývá svou tvář už 40 let. Jeho značka se jenom posiluje tímto nádechem tajemství a neproniknutelnosti. Nikdy nereprezentoval svou tvář, na fotografiích nebyl, byla tam prázdná židle a všichni ostatní pracovníci jeho ateliéru. Tato osobní značka je obsažena v díle umělce a bez ní je to nemožné. Ale jiná věc je, že se ani nemusíme nějak zvlášť zaměřovat. Ale s sociálními sítěmi se právě osobní značka člověka a jeho tvář jako vzhled stává důležitější než to, co dělá. A to je velmi hloupé. To je jako Rei Kawakubo, také spadá sem tato tajemná osobost, která nedává žádná interview. A která je stále ohromnou designérkou, umělkyní a obchodnicí. Přinesu příklad Pokrasa, Lampase. Nevím, jestli někdo o něm tady ví. V podstatě dělá takovou obrovskou kaligrafii, obrovské murály, že něco vymyslel svůj jazyk. Cyrilici, arabské písmo, nějaké japonské hieroglyfy. A neřeknu, že jsem fanoušek, ale myslím si, že je to zajímavé. A sledovala jsem jeho interview, kde propaguje komercializaci, osobní značku, jak je cool, jak je jediný úspěšný umělec v Rusku. To všechno. A po tomto videu jsem to sledovala a prostě mi ten charakter nevypadl dobře. Teď, když vidím jeho murály prostě na internetu, vzpomínám si na toto interview automaticky.
Ne, chápu, co pod tím Bartesem myslel a chápu, že mluvíš také o té věci, že bychom měli zbavit autory jejich autority nad jejich prací, protože se mnoha lidem se kvůli tomu ve skutečnosti nelíbí některá díla, i když je to objektivně dobrá věc. V knihách vždycky čtu první část slov autora, protože tam obvykle píše, tu knihu jsem napsal, když jsem byl pořádně nakouřený, neberte všechno vážně, protože jsem debil. Další příklad toho, jak autor je kurva. Ano, tak to napíšu. Napsala jsem ten text za 1 noc a 2 měsíce jsem se jenom kopala do hovna. Moc jsem přemýšlela. Fakt tvrdě. 2 měsíce. Tvrdě přemýšlela. Měla jsem takový tvrdý srč. Nemohla jsem spát, nemohla jsem jíst, srát. Začala se mi hemoroidy, kurva. A nakonec porodila jsem tohle dílo. Ještě jedna osobnost, zmíním Pelevina. To je ruský spisovatel, jehož tvorbu jsem se seznámila v dětství a nikdo neví, kde je teď Pelevin. Nikdo neví, jak vypadá, kde ten člověk žije a vlastně o něm není známá žádná informace, ale stále vydává knihy. Pokračuje v psaní a spolupracuje s jedním nakladatelstvím už od 90. let. Moc se mi líbí, že právě takovou formu komunikace se čtenářem podporuje. Vlastně žádnou. To je jako Margiela. Osobní značka ještě více posiluje toto. Tajemství. Ano. Bojí se pronásledování? No možná jo. Nikdo neví, o jakém pronásledování. Nevíme, jestli žije v Rusku nebo kde. Je jasné, že teď není možné nechat stopy kdekoliv, protože stejně budete všude slíbit. Ale jak cestuje, nikdo neví, jak vypadá. Nikdo neví, jak vypadá, protože nosím černé brýle už co 40 let, 20 let. Ano, ještě chci říct, že možná neexistuje. Ano, a že to někdo jiný vydává. A někdo ví, kde vlastně je? Aha, někdo ano, ví. ale nemohu se přiblížit k oknu nebo zazvonit na dveře. No možná by hlídali u okna. Tedy neříkám, že by to tak mělo být. Ach ty Rusové, vždycky musíte někoho sledovat. Když o tom mluvíte, je to tak důležité, že diskutujete o existenci tohoto člověka, jestli vlastně existuje nebo ne. Já jenom náhodou viděla to video. No jasně, ale myslím tím... Protože jsem hledala audioknihy a tohle mi vyšlo. Narazila jsem náhodou na to. Ale na druhou stranu někoho tohle dost silně zaujalo, aby udělali ten dokument a ty ses na to dostala. Takže vlastně je osobnost velmi důležitá. Můžeme z toho vyvodit, že jsme všichni nějakým způsobem pokrytci. Z toho, že jsme se všichni hádali a vlastně jsme všichni pokrytci. Takže můžeme udělat závěr, že v dnešním světě nemůžeme oddělit stejně to nejde. Osobnost a to, co tato osobnost vytváří. Ano. Погода в Новосибирске. Ветер 10 градусов, 2 метра в секунду. Видимость более 10. Значительная область. Блять, как все это залупа будут озвучивать эти бедные мужчины, которым мы это поручим.